dítě, kdo z vás ví, kde pracují a co dělají jeho rodiče? Já. Pracuje na počítači. Pracuje v kanceláři. Chodí do pláče a tam pracuje. Ahoj. Ahoj, tak jak to zvládáš? O, v pohodě. Děti už jsou v dětské skupině a teď dělám na tom projektu. Jo, a prý nechtě, já tě vyzvedám hned po obědě. No, oni se těšili, že si v té dětské skupině dnes pohrají s dětmi mojí kolegyně. Tak já je vyzvednu, až tady skončím, dobře? To je super, alespoň můžu dodělat tu práci a odeslat projekt. Skvělý, tak se uvidíme večer. Ahoj, čau, čau. Dětské skupiny pomáhají s nástupem nebo návratem do práce a přispívají k lepšímu sladění práce a rodiny. Jsou dostupné a flexibilní, neboť otevírací doba je přizpůsobena pracovní době rodičů. Dětskou skupinu mohou navštěvovat děti již od jednoho roku. V dětské skupině je zpravidla méně dětí, takže se jim pečující osoby mohou věnovat individuálně a začlenění dětí je tak jednodušší. Zeptejte se i vy svého zaměstnavatele na možnost benefitu dětské skupiny. Více na webových stránkách www.dsmpsv.cz. Dětská skupina Ministerstva práce a sociálních věcí.